Dobrý večer. Nejdřív to nejdůležitější. Ještě 3 hodiny platí výstraha na silné bouřky. Budou doznívat ve východní polovině Česka. Tady je vidět, jak intenzivní ale v průběhu toho dnešního dne byly. Kolik napršelo, to je ten další obrázek za 3 hodiny. Nejvíc ve východních Čechách a taky na Vysočině. Někde i víc než 35 mm. A pršet bude i dál. Od dnešního do zítřejšího večera spadne nejvíc zřejmě na Vysočině. Tam až 40 mm a lokálně i dalších 25. A na Moravě 30 mm. Lokálně možná i dalších 50. V úterý bude ještě sice pršet, ale už míň, maximálně spadne kolem 10 mm. Celkem by to tedy na těch nejdeštivějších místech mohla být i kolem 90 mm, ale to samozřejmě budeme ještě upřesňovat. Zatím bylo nejdeštivějším prázdninovým dnem úterý 26. srpna. To v průměru spadlo na každý metr čtvereční Česka skoro 11,5 litru vody. Deště byly sice vydatné, ale ne přívalové. Jen o 0,2 míň napršelo 3. srpna. To byly lokálně ale úhrny daleko vyšší. Na Svratouchu dokonce 131 mm za 24 hodin. A proto se Svratka na počátku srpna vylila ze svých břehů. Kvůli bouřkám spadlo lokálně mimořádně velké množství vody. A když už mluvíme o deštích v srpnu, a tady jsou ještě průměrné srpnové teploty. Chladná byla 2. a 3. dekáda. Osmnání v kuse se držely teploty pod normálem. Nejstudenější byla neděle před týdnem. V průměru skoro o 5 stupňů Celsia chladnější, než bývá normální. Dnešní den je ještě nějakých pár milimetrů k součtu toho deště za celý srpen přidá. Třeba v Liberci pršelo s malou pauzou od rána až do večera. A nevlídno bylo taky v Krušných horách, pršelo už od časného rána, nejvíc a nejintenzivněji před 8 hodinou. Teploty se držely od včerejšího večera na stejné úrovni, těsně kolem 10 stupňů Celsia. Líp bylo dneska ve švýcarských Alpách. Léto tam sice měli výjimečně deštivé, nad 3000 metry často i sněžilo, ale teď se konečně vyčasilo. Tady je dnešní pohled na kopce nad Cermatem. A ještě jeden záběr z hor, to jsou Alpy v Německu, ranní červánky při pohledu směrem na Hochkalter. A ještě jedno unikátní video z Facebooku České televize. Plzeň dneska ve 12 hodin a 35 minut. Z základny mraku se vysunula tromba. Pokud by se prokázalo, že se dotkla země, mohli bychom teoreticky mluvit i o slabém tornádu. To ale ještě prověříme a zítra povíme víc. No a teď už další snímky, které jste pořizovali v průběhu dnešního dne. Takhle, nebo takové byly důsledky po bouřkách a přeháňkách, které se v odpolední hodinách prohnaly třeba Chrudimskem. Vidíte, že se to bláto dostávalo často i na silnice a bylo třeba ho postupně odklízet. No a když už se budeme dívat na odrazy z meteorologických radarů, sledujte to, kde byly ty přeháňky a bouřky v průběhu dnešního dne nejintenzivnější a jak se posouvají dál směrem k východu. I v prostoru za frontou zůstává hodně té srážkově významné oblačnosti a musíme tedy počítat s tím, že déšť hned tak neustane. A tady už je vidět právě to frontální rozhraní, posouvá se přes nás dál směrem na východ. Fronta se bude vlnit, to znamená, že se zpomalí její postup a počasí u nás bude ovlivňovat ještě i v průběhu úterního dne. Jak tedy konkrétně by to z deště mělo vypadat, ještě ukazuje detailní numerický model. Odpoledne zítra budou srážky od západu přeci jenom výraznějším způsobem, alespoň částečně, alespoň na chvíli ustávat. V noci čekejme teploty mezi 13 až 9 stupni Celsia. Přeháňky a bouřky budou ustávat, déšť ale vydrží až do ranní hodin. Zítra v průběhu dne teploty na východě až k 21 stupňům, jinak kolem 17. Při dešti ovšem jen kolem 13 stupňů Celsia a to zataženo s deštěm by mělo vydržet prakticky po celý den a na východě se ojediněle můžou objevit i bouřky. Ve středu se počasí začne výrazným způsobem měnit, teploty se dostanou až k 25 stupňům Celsia, přeháněk a bouřek bude postupně ubývat. Čtvrtek a pátek pravděpodobně bez deště, bez přeháněk, sobota, neděle nějaké přehánky, ale teploty stále kolem 23 stupňů. Byly počasí, teď už události.